Takže vážení přátelé, dovolte, abych vás přivítal v této úžasné galerii Cesty ke světlu Zdeňka Hajného a chci vám říct, že vlastně toto je přednáška, která uzavírá vlastně tento rok studijní, jak se říká, pak všichni jsme ve škole, víte, že svět je školou boží moudrosti. Doufám, že jste zažili velký příběhy letošního roku a doufám, že ještě zažijeme zase po prázdninách. A tato přednáška má takový výmluvný název astrogenetika. Protože jak se blíží prázdniny, tak říkal Bůh, milujte se, množte se a zaplavte zemi. Tak já myslím, že na tom pracujeme všichni. Doma mám 8 dětí a 8 vnoučat, takže myslím, že my máme splněno, tak teď už je to jenom na vás. A to, co je vlastně zajímavé, je, že existuje vlastně slovenský psychiatr Eugen Jonáš, který v roce 54 jako psychiatr se setkal poprvé s fenoménem, kdy byly uzákoněny potraty. Začíná ten příběh trochu podivně, ale vlastně v Československu byly vlastně uzákoněny potraty a tím se mu objevila nová klientela, a to byly ženy po potratu, jako u psychiatrie. Měli problémy se s tou novou situací vyrovnat, protože, jak víte, tak když těhotenství nastartuje určitou hormonální produkci a vlastně se to kyretáží přestřihne, tak najednou nastanou problémy. Dneska ženy chodí na mikrointerrupce, už nemají s tím žádný problém, ale tehdy to byl nový fenomén a jemu se objevila nová klientela. A byl z toho celý velice špatný, protože vlastně zjistil, že to je uměle vyvolaný problém, který by nemusel být, kdyby byla známá přirozená antikoncepce. A tak se začal modlit k Panence Marii. Vypadá to jako příběh takový duchovní. A skutečně v noci měl sen, v kterém mu bylo sdělený, jak to funguje. A byl naveden, že byla doba, kdy lidé věděli, kdy je čas objímání a neobjímání. No a to souvisí s fázemi měsíce. Dneska večer si o tom budeme chviličku povídat. Mám tady pro vás připravený formulářky a tabulky, takže se vám to bude určitě líbit. A musím říct, na začátku jako úvod řeknu o svých experimentech s touto astrogenetikou. Tak první experiment, který jsem vlastně udělal, bylo to, že jsem řekl svým kamarádkám, jestli by nemohli napsat na tadyhle tu kancelář pana Eugena Janoáše, a tady v Praze byla ulice, která se jmenuje Kavkova, a v ní sídl pán, který to počítal. Jinak Eugen Jonáš vlastně na to má 3 světové patenty a ta metoda umí propočítat. První věc je, jako jsou 4 druhy, kvůli čemu se ta astrogenetika vlastně počítala, a postupně to nabíralo různé jemnosti. Tak první vlastně objev byl udělaný, že žena, která když se narodí v určitou fázi měsíce, dáme si příklad, že se narodí třeba za úplňku, tak každý úplněk nezávisle na svém menstruačním cyklu může otěhotnět. Což je docela zajímavá informace. Čili když žena dokáže zjistit ze svého datumu narození fázi měsíce, a to je vlastně stáří měsíce od 1 do 29,5 dne, tak vlastně ví přesně v kalendáři, si odpočítá podle fázi měsíce, kdy má kritický den a mobilizace nastala. Tak, výborně, je to vypnutý. Vypněte si teda své mobilní telefony. Já ho mám zaplej vedle, ale tak uvidíme, jak to dopadne. A takže nastala ta první fáze, že vlastně každý stejnou fázi, když se sama narodila, tak může otěhotnět. Když to nevíte, a musíte znát aspoň datum narození, naštěstí nemusíte znát hodinu, na rozdíl od astrologických horoskopů, tak se to dá vypočítat. Dokonce existuje schoda 19 leta, že po 19 letech se shoduje lunární a solární kalendář. Co to znamená? Když byste se třeba narodili 1. ledna na úplněk, tak když vám bude 19 let, tak zase 1. ledna bude pondělí, úplněk, a prostě fáze měsíce je stejná. Prostě fáze měsíce mimo 20 nebo 30 minut se opakuje po 19 letech. To je docela dobrý vědět. Proto ty tabulky, které pak vám rozdám, mají 19-letý cyklus a vy vlastně můžete si v podstatě posouvat po 19 letech dopředu a dozadu a dopsat si tam jakýkoliv letopočty.
Tak to je dost užitečný. Jinak Linda Goodmanová, jestli znáte Sluneční znamení, taková velmi populární knížka v astrologii, tak těmhle tabulkám lunárním věnovala 150 stránek. Kdyby věděla tu periodicitu 19 let, tak to stačí jedna A4. A protože jsem astronom tělem a duší, tak já vlastně všude z té literatury si dokážu najít tabulky a ty vám pak rozdávám. A takhle vlastně každý rok máme jakýsi astrologicko-genetický kód, který vlastně si každý může zjistit. To, co ještě pan Eugen Jonáš zjistil, a dělalo se to na havířských hornicích, že jak měli tu obřadní síň, tak on tam číhal každou sobotu a neděli a rozdával formuláře a žádal ty snoubence, který dny mají po svatbě jako mít kontakt partnerský a kdy ne. Museli z toho vyloučit určitou skupinu horníků, kteří byli neukázněni. Těch byla většina. Ale pak se našli ty, kteří to zaujalo, a prověřovali, jestli ta jeho metoda funguje. A zjistilo se, že funguje pouze z 80% jako antikoncepční. A bralo se v úvahu, že ty spermie žijou 3 dny. To znamená 3 dny před tím lunárním dnem, to znamená, když jste byla třeba v úplňku, měli svůj úplňkový den, tak vlastně 3 dny předtím byste se měli vyvarovat jakýmukoliv objímání. Tak, a pak ještě jeden den po, protože ta přesnost výpočtu je plus minus 1 den, tak to museli zlepšit. Takže 4 dny, když si představíte z měsíce ženského cyklu, není tak moc. No, ale zjistilo se, že 20% žen vůbec nepodléhají lunárnímu cyklu, ale ovulačnímu. Proto ovulace, vyvarovat se vlastně styku v době ovulace, nepomáhá jako antikoncepce, protože v 80% to selže. A zkoušeli to tak, že jako 1 den před ovulací, 2 dny před ovulací, 3 dny před ovulací, 4 dny před ovulací, 5 dní před ovulací a to vyšlo. A pak zjistili, že dokonce i po ovulaci je tam taky riziko a zase 5 dní. Takže to máte celkem, to už se zkomplikovalo. To znamená, že je tam 5 dní před ovulací, 5 dní po ovulaci a pak ovulační den, tak už je to 11 dnů plus 4. A už je to půlka cyklu. Rozumíte tomu? A to už se těm havířským horníkům nelíbilo. To už byla příliš velký abstinování. Ale nicméně oni zjistili, že když se to dodržuje podle toho kalendáře přesně, takže to má 99% účinnost, aniž by se používaly jakýkoliv prostředky antikoncepční. Že vlastně přirozená antikoncepce jde zjistit podle lunární fáze a podle ovulace. Když se to zkombinuje ještě s bazální teplotou, já se omlouvám mužům, pro který je to nezajímavá přednáška, tak v tu chvíli, ta se teda měří, prosím vás, v ústech, abyste věděli. Hele, něco se tam stalo. Jo? A už jdou obrazy Zdeňka. Počkejte, já to zase... Já tam... To ne, to se něco stalo, tam se někde počítač zbláznil. To je ten velký tříčitel, jak jsme se o tom bavili. Nebo... Tak, já se vrátím zpátky na stromy, jak se říká, takže jdeme na tohleto. Počkej, zkusíme escapem to jenom smazat. Co se to mohlo stát? Co jsou tohle? Taky ne. Dáme dokumenty, šup. Tady je astrogenetika. Jo, Ada přednášky, galerie, to bylo ono. Tady si myslím, že to je ono. Jo, to je ono. Tak, klikneme na obrázek. Ha, a je to. Výborně. A když tak to A do položce, jo, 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 jo. Ano. Dobrý. Ne, to se musíš přeskočit. Ne, pojď. A já to tam. Jo, jo, dobře. Tak jo, tak už je to v pořádku, já se omlouvám. No a, takže to je ten základní nástin. A teď si představte, co se nestalo. Vlastně tahle ta metoda se ukázala, že je velmi schopná. A protože jsem o tom věděl od svých 2 přátel, jeden byl Milan Friedl, který vedl Liru Pragensis, a ten splodil obě děti podle astrogenetiky. A potom ještě pan Zákopčaník, ten hned 3 děti. Tak jsem měl vlastně už někoho, o kom jsem viděl, že to funguje. No, já jsem samozřejmě nechtěl jako ty experimenty dělat jako ve svém životě. Já jsem v té době měl 1 dceru a 1 manželku.
No a, ale požádal jsem si kamarádky, protože jsem to nevěděl, jak to přesně s těma fázema je, jestli by mohli poslat na tu kancelář svoje údaje. Já jsem se pak díval, jak to funguje a zjistil jsem, že to je jednoduchý podle fází měsíce. No a, ale časem se stalo, že jsem se znovu oženil a vzal jsem si ženu, která měla už 5 dětí. A tak jsem říkal, to by bylo dobré teda prozkoumat tady s tím, ale protože z začátku jsme nejdřív dělali experimenty s tím, že ona si tam taky napsala, koukli jsme se na ty termíny, začalo to být zajímavý, tak se narodil synek, jo. Ale on se narodil na holčičí termín. Pamatuju si na ten den, když jsme šli na genetický ultrazvuk a teď pan doktor tam takhle najel na tu důležitou část a řekl, má kouličky. A moje žena měla už pro to 6. dítě růžovou výbavičku. Viděl jsem, jak ona trochu brunátní a pochopil jsem, že jako vědec jsem selhal. A jako správný Čech, když čtete návod k použití, no v případě při poruše přístroje poprvé, že jo. Takže moje žena se mnou, jak jsme šli zpátky, o tamtud už nemluvila a řekla, už nikdy ti na to neskočím. No ale já jsem si vzal ty papíry, co k tomu přišly, k tomu výpočtu a četl jsem si to a hned v třetím odstavci zleva dole bylo napsáno, v případě, že lunární den se potká s tím ovulačním dnem, tak pohlaví není jisté. Tak říkám, lásko, to není moje chyba. Já jsem z obliga. A ona říkala, nic nechci už slyšet. A teď si představte, co se ještě nestalo. Jo? Takže to bylo, narodil se synek. Pak uběhly 2 roky a Alžběta, její nejstarší dcera, se dostala na lékařskou fakultu. A já jsem v rodině řekl, budeme tady využívat dokonalou, prakticky 100% antikoncepční metodu. Takže ona, narozená v pana v paně, pečlivě si všechno evidovala ve svém diáři, kdy připouště toho svého partnera a kdy ne. On neměl šanci uhnout v podstatě. A všechno fungovalo dokonale. Celý prázdniny. V září jsme se potkali v domečku a nastalo inkriminovaný období, kdy antikoncepční metoda selhala. A víte proč? Protože moje žena jako vrchní samice se synchronizovala feromonicky všechny svoje dcery. A oni najednou začali mít ty ženský, jak se říká, dny úplně ve stejný okamžik. Prostě ona je taková vůči samice, prostě dokonale to všechno tam zvládá. A tak se stalo, že to Alžbětě o 14 dní posunulo. A tím její výpočty byly už k ničemu. A moje obhajoba, když se zjistilo v prvním semestru, že je těhotná, a pak manželka zjistila, kdo jí poradil tu metodu antikoncepce v nestřežené chvíli, tak už jsem úplně selhal, rozumíte. A teď nastala ještě další velká komplikace, protože my jsme se snažili o druhý dítě a nám se povedlo. A v podstatě se zjistilo, že dcera čeká dítě a moje žena čeká dítě. Jo. A nastala dost komplikovaná situace, to už u toho druhého tamto pohlaví jsme si pohlídali, to bylo dobrý, takže máme kluka i holčičku. No ale, tak já jsem řekl před rodinou radou, že veškerý vyživovací náklady na tu nově vzniklý mimino od té dcery beru na sebe, takže jsme z garáže udělali obytný prostor, dneška je tam strašná zima v tom místě. A musím říct, že Beáce už je 15, takže vidíte, že jsme začali už zavčasu s těma technologiema. A já jsem jí říkal, Alžbět, máš smůlu, že ty jsi vlastně ta stá v pořadí, protože 99 žen neotěhotní a ty jsi přesně ta stá. A to je princip z té opice, jsem jí řekl. Znáte ten princip? A ona se na mě tak trochu divně dívala. Nicméně, hlídali jsme dítě, vystudovala 7 let lékařskou fakultu, dneska už má všechny akreditace a předtím stihla ještě vystudovat ajurvédu, takže všechno je na to prosím ažuru a dneska je šťastná, že tu Beátku má. Vy taky a musím říct, že právě kvůli ní, teď tady nebudu za 14 dní, kdy jsem měl přednášku na tohle téma a posunulo se to, tak vám děkuji, že jste přišli. Takže to máte jako úvod, že ta metoda má svoje úskalí, ale pravděpodobnost 99% není špatná. Nejhorší je ta stá žena, která to odskáče a už vím, proč tam je ta nepřesnost. To je kvůli synchronizaci ženského kolektivu. Až založíme svaz žen, tak to bude jednoduchý. To se bude jenom dělat přednášky na tohle téma.
Poprosím další obrázek, nebo? Tadyhle v tomhle místě šipku. Jo, jo, jo. Dobře, výborně. Už je tam ta šipečka a další. Tak, přátelé, tohle to je renesanční obrázek, který se vám bude určitě líbit, protože je to jedna nejkrásnější folie, kterou mám. A pochází ze zámeckých knihoven a ukazuje mužský a ženský princip. Tadyhle je napsáno nahoře JHV, čili Syn Boží. A vidíte, tadyhle je ten Kristus. V ruce drží hůl, kolem ní jsou omotáni dva hadi, to je Ida a Pingala, všichni víme, o co jde. A je to vlastně sedm planet. A ve všech částech organismu, včetně hlava, beran, bík, krk, blíženci, ruce, rak, plíce, lev, srdce, pana, luno, matčino, váhy jsou kyčle, pak je pohlaví, štír, střelec jsou stehna, kozoroh, kolena, dvě holeně, vodnář a dole dvě ryby. Čili vidíte, jak vlastně nádherně s lidským organismem souvisí 12 zodiakálních znamení. Proč o tom mluvím? To souvisí s tím, že když chcete vědět pohlaví dítěte a už znáte fázi měsíce, tak je to jednoduchý. To, co je ohnivé znamení a vzdušné, tak je muž, a neboli budoucí chlapec. To, co je vodní nebo zemský znamení, je žena. Tak jednoduchý to je, protože tam je jeden duch. A už od nepaměti se tohle znalo. Takže to je úžasný. A teď se podívejte. Tento muž znalý zodiaku a planet, no to je úplně stejně jako já. A tady žena je pod vládou ne slunce, ale luny neboli měsíce. Má v ruce štít a štít je rozum neboli ratio. A tím promítá se paprsek z toho muže, to je totiž investor, tohle to je stavitel a tadyhle je realita. Tady je dole renesanční zahrada. Když žena chce mít zahradu, tak řekne svému muži, on se žene prostředky, stavební materiál, všechno zafinancuje a žena pak chodí a trhá růže. To je úžasný. A je do něj zamilovaná, protože první otázka, kterou žena, když otěhotní, je lásko, kde budeme bydlet. To končí legrace. Dokonce moje sestra psycholožka tvrdí, že jsou tři svatý Marie v každý ženě. První se jmenuje Milenka. To je velká svatá Marie. Druhý se jmenuje manželka. A třetí stádium se jmenuje matka. Já tvrdím, že ještě čtvrtý stádium, protože je rovnováha čtyř sil a to je mrtvola, když zvládne všechny tři funkce v jeden okamžik. Jako jo. Takže vidíte, že ženy to nemají vůbec snadný s náma mužema, protože my muži si myslíme, že první stádium je to, co bude věčně. Že žena bude stále jenom milenka, usměvová, krásná. A nejhorší, když ten nastane první trimestr a začne jí být špatně od žaludku. A to ten muž vůbec neví, co se děje a myslí, že jako to způsobil on. A vlastně to je pravda, způsobil to on. Tak, no a tady, když se podíváte, tak je tu ještě jedna cestička, která tady od tohoto slunečního muže jde dolů. A tady je taková břidlicová destička, na kterou se psalo olůvkama a u toho je napsáno latinsky sensus. A senzus znamená smysly. A vidíte, že smysly můžeme ohmatávat jenom malou část vlastně té reality a smysly nás v podstatě velmi omezují. Protože většina toho zbytku jsou nesmysly. A to je neverbální komunikace. Celá láska, dneska říkají mladí, že to je chemie. Takže vlastně to je něco, co se nedá hmatat, nedá se to chutnat. Ale v podstatě fungují i ty feromony, které synchronizují ty ženské kolektivy. Tak i to vlastně je neverbální komunikace. A možná, že ta neverbální komunikace má i duchovní charakter. No a určitě má, protože tady vede další paprsek z této sluneční bytosti a vede do jakési jeskyně. A v té jeskyni je takzvaná vulva, neboli lastura, dole, vidíte ji tam, a tam se odráží taky paprsek, a ten chce z jeskyně ven a nemůže. Jestli pak víte, co to je. Ta jeskyně je naše tělo, přátelé. A uvnitř máme jakousi lasturu, neboli átma, to znamená netmu, světlo. A to je naše duše. A zároveň ta duše má stejnou vlastnost, jako je portál, kterým jsme přišli na svět, a to jsou rodidla.
Víte, že když se probudí tady světlo, tak člověk zažije znovu zrození. A zároveň žena, která otěhotní, tak vlastně přivádí duši do reálního světa a tím vlastně portálem skrz ní prochází další bytost. To je úžasný zázrak. A teď si vemte, že je to řízeno vlastně lunárními fázemi. No není to krásný? Jinak, abyste věděli, že ženy samozřejmě se zkrášlují neustále a proto u jejich nohou, této vlastně nebeské dámy, Notre Dame, je pávice s dvěma vlastně hlavama. A přitom ale je zajímavé, že to vůbec není pávice, ale páv. Všimněte si, jsou tam ty péra páva. A souvisí to s něčím, co se jmenuje pýcha. No a tadyhle pod nohama toho druhého, to je tadyhle, jo, tady je pávice, a pak je tam ještě druhá záležitost a tam je orlice. Ona je strašně temná, vidíte ji? Tady má hlavičku, druhou hlavičku a tady má křídla. A to je touha pomoci. Oni to mají policisti napsáno pomáhat a chránit. Oni taky touží pomoci. Ale ne pomoci, jo? Já byl teď nedávno na pohřbu a zaparkoval jsem nad americkým velvyslanectvím před německým velvyslanectvím. To je zajímavé, že ty dvě instituce bydlejí spolu teď. A hned jediný já dostal pokutu. A víte proč? Šel jsem na ten pohřeb, protože vlastně jsem k tomu pánovi měl velmi dobrý vztah a chodil jsem udělat regrese, když měl Slavíka tady. To bylo nádherný. Návraty do minulých životů s člověkem, který nemůže vám říct, co prožívá. Ale přes oči jsme se dokázali domluvit a říkal jsem mu pan Hrabě. Takže pan Hrabě měl úžasný světelný den tento týden v pondělí a mě ta pokuta potěšila. Je vidět, že každý dobrý skutek musí být po zásluze potrestaný. Ale chci vám říct, že dnešním dnem toto prokletí lidstva končí. Ode dneška každý dobrý skutek bude po zásluze odměněn dobrem, láskou a porozuměním. Takže možná, že i ta astrogenetika vám bude k něčemu užitečná. Řada lidí řekne, no jo, ale já už mám svoje biologické hodiny za sebou. To nevadí. Máte svoje dcery, vnučky a já vám pak řeknu, jakým způsobem to udělat, aby se ty děti přece jenom narodily. To je ta antikoncepce. 99% účinnost. Úžasný. Tak, další obrázek. Jinak tam je ještě spousta. Počkej, Nelo, ještě tadyhle nahoře je sova na tyčce. A tam je rácio, rozum. Čili ženy jsou obdařeni od Boha úžasnou moudrostí. Muži mají tady autoritatis tas sacra, neboli tajemství písma. To znamená, že my jsme jako mnich, který má mnoho knih a neví, co je v nich. Ale ženy jsou napojeni přímo. Všimněte si, jak je ta sova a boží oko spolu propojený. A z toho jsou napsány všechny inspirované texty. A tady ten muž vlastně má problém, vlastně osidla zla je touha a pýcha, ne jako se zkrášlovat, ale touha pomoci a vládnout. A právě teď se čeká na probuzení mužů, přátelé. Protože ženy ty už probuzení dávno jsou. Tak teď prosím další obrázek. Tak, tohle to je nádherný obrázek. Je to vlastně fotografie, kterou pořídil Hubbleův kosmický dalekohled. Víte, že už je 20 let ve vesmíru a nahradil ho dneska dalekohled James Webb. Ty obrázky jsou úplně, že se tají dech. A tady to NASA nazvala, tenhle obrázek, přesýpací hodiny. Ale já si myslím, že je to úžasná věc, protože je to boží oko. A chci vám říct, že i když jste sami, nejste sami, pořád vás někde ze zhora ta neviditelná centrála sleduje. Je tam vlastně prazdroj všeho a nic se na zemi neděje náhodou. Nikomu se neskřiví jediný vlas, aby to nebylo spravedlivý. Nikdo neotěhotní, když nemá. Nikdo nepotratí, když nemá a tak. A právě Eugen Jonáš tu svoji metodu postupně zdokonaloval tím, že ji objevoval na tisíci případech, kteří otěhotněli v určitých chvílích. A zjistil, že vlastně podle toho, který živel vládne lunární fázi, jinak Luna má 2,5 dne, se trvává v jednom znamení. Čili když se vám trefí ta vaše fáze, tak vy vlastně v lichý měsíce, zjednodušeně řečeno, nebo v lichý měsíce, to pak uvidíte takový tabulce, tak vlastně jeden měsíc jsou chlapečkové a druhý měsíc holčičky. A střídá se to.
Takže když vám přijde kalendář z té jasně jako Jonášový kanceláře, tak tam vidíte, že se to střídá každý měsíc. To je úžasný. A víte, kolik lidí vždycky chce mít chlapečka a holčičku, je to častý. Co by za to dali dědicové trůnu, kteří čekají na svého následovníka? Vidíte, jak v osvícené době žijeme. Tak, další obrázek. Tak, a to je ono. Takže podívejte se, jak se vyplní takový formulář. Já mám pro vás ty formuláře namnožený, ale jde o to, že každá barva něco představuje. Já si stoupnu tak, abyste viděli ze všech směrů. Když se podíváte, tak tohle to je zrovna příklad z brožurky, kterou pan Jonáš k tomu vydal. A když se podíváte, tak tadyhle vlastně je vždycky děvče, já jsem to zatrhl červeně, zatržený modře jsou chlapci, takže vždycky leden nahoře, únor dole, březen, duben. Samozřejmě neznamená to, že každý leden se vždycky narodí děvče. Rozumíte tomu? Podle toho, jak máte vy datum narození, jaká je fáze, každý to má individuální. To se nedá opisovat od kamarádky v lavici. Jo, to by dopadlo špatně. A teďkon, co znamená vlastně ta červená část? Ta znamená, jak jsem vám říkal, že ten lunární den je jeden ten plodný den a tři dny předtím, protože v rodidlech ženy tři dny ty spermie dokážou být živý. Mají takovou jako trvanlivost, rozumíte? No. A takže to je vždycky ta červená znamená období, kdy je vhodný to dítě splodit. Pan Eugen Jonáš pak ještě dělal nejenom bránu života, ale pak po asi 20 letech výzkumu zjistil na základě policie, pak se jeho aktivity začaly zajímat policie o to, a on spolupracoval s policií ohledně vražd a různých násilných činů. A zjistil, že v podstatě vrah, který někoho zabije, tak vlastně existuje den naší smrti, který se dá předpovědět. To, jak se to dělá, nevím, se přiznám. Nechtějte to po mně vědět, já to nevím, ale on to zjistil podle matrik, sledoval dlouhověkost a zjišťoval, jaký jsou aspekty planet a našel společné aspekty. A zjistil, že podle toho se dá zjistit datum úmrtí. Já vím, že to někdo řekne, ježišmarie, co bych asi dělal, kdybych věděl, že mě to čeká tehdy a tehdy. A dokonce v té knížce píše, že kdyby nestalo se to, že spáchá někdo trestný čin, tak ten člověk by umřel stejně. Což je zdá až nepochopitelný. No a on na základě tadyhle z té zkušenosti, ježiš, ty jsme někde... Já myslím, že to je tohle. Dvakrát kliknout na... A ono to tam... Jo, je to tam, děkuju. A... Takže jemu se podařilo zjistit, že z těch 12 termínů každý rok jsou některý, který mám tady zakroužkovaný, dobrá životaschopnost chlapce. Bohužel tenhle rok děvčata nešly v kurzu. Takže tady je, takže přibližně dvakrát do roka je dobrá životaschopnost potomka. Takže když byste si někdy psali do té kanceláře tomu Eugenu Jonášovi, kdybyste chtěli vidět tu adresu na Slovensko, tak jinak pan Eugen Jonáš splodil sám pomocí této metody 11 dětí, u kterých určil pohlaví a vyšlo mu to. 11 těhotenství jeho manželka zvládla v rámci výzkumu. A takže přibližně dvakrát až třikrát do roka jsou životoschopné termíny. A my, co jsme dali manželkou dětem, posledním těma dvěma, do kterých jsem mohl zasahovat já, tak jsme splodili jak dcerku, tak synka na životoschopnost dítěte. Dokonce chlapce jsme splodili na životoschopné děvče. Ale sešlo se to s ovulací, pač moje žena je ten typ ženy, která vždycky může otěhotnit v ovulaci. Napatří těm 20% ovulačního typu. A to už vyzrazuju z rodinného soukromí až příliš. Tak, výborně. Já jsem dokonce pak měl už tak trénovaný, že jsem se koděl na měsíc nahoru, jak jsem dokázal přesně na den určit tu fázi měsíce. A moje žena teda má nádherný trigon mezi sluncem a měsícem. A když jsme splodili synka na ten okamžik jejího trigonu, tak si představte, že ten synek za 9 měsíců měl ten samý trigon ve svém horoskopu. Takže ono to dokonce těhotenství trvá 9 měsíců a když vezmete teda, že to je beran, bík, blíženci, rak, lev, pana, váhy, štír, střelec, tak devítka je zase ohnivý znamení. Začnete beranem a ve střelci se dítě narodí. To znamená, že když žena splodí ve stejném znamení nebo ve stejném živlu dítě,
tak se narodí ve stejném živlu. To je úplně úžasný, protože každá žena si nejlíp rozumí s někým, kdo má stejný sympatikus. To znamená, že když byste chtěli pro svoji dceru to nejlepší, tak jí domluvte svatbu a svatební noc na její 19. narozeniny. Za prvé bude jasný jistota, že ta fáze je stejná a že i bude splozený na její narozeniny dítě a tehdy bude mít stejný živel jako ona. Já jsem měl jednou takovou přednášku pro obec křesťanů na tohle téma. Jo. Říkal jsem si, musím opatrně našlapovat po špičkách, abych je nevyplašil. A paní tam říkala, no a můžete mi teda vysvětlit, jestli to, a já říkám, počkejte, tohle to vymyslel katolík, dostal to posvěcený papežem a v celém světě jsou kanceláře, kde se to počítá ve všech katolických denominacích. A oni, jo, to je zajímavý. Tím jsem si je dostal na svoji stranu. A ona říkala, no a můžete mi říct, jak, k čemu ty znamení vůbec jsou? Říkám, podívejte se, to je jednoduchý. Představte si, že budete mít třeba syna, vy budete v Beranu narozená, váš manžel taky. A ku podivu se vám podaří ve Střelci splodit nebo ve Lvu splodit dítě a narodí se taky v Beranu. K 18. narozeninám mu koupíte prostě Alfa Romeo auto, posadíte ho tam, vás poprvé vyveze na projížďku a málem zabije celou rodinu. Všichni skončíte nakonec v nemocnici. Paní najednou zezelenala a už se neptala. Po přednášce za mnou přišla a říkala, konečně jsem pochopila, k čemu ty znamení jsou a ty živly. Já jsem v Beranu, manžel je v Beranu, syn je v Beranu a my jsme mu k 18. narozeninám koupili auto a on nás málem zabil. Ale měli jsme ochranu boží, nikomu se nic nestalo. A říkala, já vám fantasticky fandím, dělejte to, ty přednášky, fakt je to užitečný. Takže já jsem se snažil jenom říct, že temperament se nedá vlastně zakrýt a že je to velmi důležitý tohle vědět. Takže to je další určitá motivace. Jinak musím říct, že je to strašně zajímavé, že kdybychom věděli, kdy si máme pořizovat děti, v jakých konstelacích, tak bychom jim mohli dát jako úžasný dar dlouhověkost. No nechcete tady být věčně? No tak já nevím, jestli to, co vidíte v televizi, jestli vás to motivuje, ale já si myslím, že by to nebylo špatný a doufám, že děti se to nikdy nedozví, co jsme jim dali jako dárek. Tak, takže prosím další obrázek. Jo, počkejte ještě, Nelo, ještě chvilku. Tady hlec, prosím vás, to zelený jsem zapomněl říct. Tady je ovulační den, jinak to krásně zjistíte, protože modře je ku podivu podle Eugena Jonáše menstruace. Nechápu, proč tam není červená barva, ale to víte, psychiatři možná to chtěli zakryt. Takže když se podíváte, tady je menstruace a pak jsou z etických důvodů i tyhle ty 3 dny po menstruaci nebo během menstruace zapovězeny. A pak když počítáte se mnou, zkuste to teda počítat, počkejte, zkusíme to. Takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 je tady střed ovulace. A 5 dní před a 5 dní po jsou ty dny, které jsou taky zapovězeny. S ovulací je to komplikace, protože ne vždycky ženy tu menstruaci chytějí přesně a prostě to není přesně 14. den. A zjistilo se na těch hornících, že prostě tyhle dny jsou kritický. Prostě je tam 11 dní vedle sebe, kterýma se to tou ovulací komplikuje. No. A pak teda máte samozřejmě ty správné dny, tady vidíte, že to dokonce zasáhlo do menstruace. Eugen Jonáš zjistil, že některé ženy mají ten cyklus přesně 28 denní a fáze měsíce jsou 29,5 dne a že oni nemenstruují po 28 dnech, ale po 29,5 z fází měsíce. A vychází to tak, že jejich plodný den lunární je jenom v menstruaci. Tak ač katolík nabádal k těmto hříšným činům a zjistil se, že některé ženy díky tomu, že vlastně měly poměr v menstruaci, tak byly schopny otěhotnět, což se zdá neuvěřitelný. Vlastně Eugen Jonáš poprvé vysvětlil po staletích, jak je to možné. Je to neuvěřitelně zajímavé. Jako musím říct, že mě to zaujalo velmi a tady tyhle ty letáčky vám pak můžu rozdat na konci přednášky, abyste měli jako představu, jak se to počítá. Jinak já samozřejmě jsem to měl, moje žena řekla, hele, matematika je tvoje hobby, všechno si eviduj, všechno, co budeš chtít, jde zařídit. Takže to bylo dobrý, takže jsme takhle fungovali docela dobře a musím říct, že to dopadlo. Děti jsou duševně, fyzicky i duchovně zdatní. Tak teď už konečně další obrázek. Tak a teď vám ukážu
Tohle to je vlastně obrázek, který říká, že nejenom Luna, tady podívejte se, starý Paracelsus říkal, že Země je středem vesmíru. To je takzvaně nejpřirozenější způsob pohledu na vesmír. Protože když vykouknete z okna, tak vidíte, slunce jde jedním směrem, v noci a přes den jde měsíc druhým, tím samým směrem teda. A všechny planety se točí taky ve stejném směru. To znamená, že to vzniklo všechno jako nějaká spirála, všechno je v pohybu, pantarej, jak se říká, vše plyne. No a vlastně nejbližší sféra k nám, nejrychlejší, je lunární. Tady je to taky co napsáno, Via Luna. Potom je další sféra, je Merkur, pak je Venuše, další je Via Solis, neboli Slunce, pak je Mars, Jupiter a Saturn. A pak už je sféra hvězd. Samozřejmě, že my dneska víme, že těch planet není jenom 7, a víte, že vlastně i dokonce planeta Země je taky planetou a že máme jako heliocentrický systém. No a ten je zobrazený tadyhle, takzvaný Koperníkův neboli Keplerův systém, kde Slunce je uprostřed a všechny planety lítají kolem. A existoval ještě jeden pán, který se jmenuje Tycho de Brahe, já mu říkám Tichý z Prahy. A tento Tichý z Prahy utekl z Dánska pod pseudonymem Tycho de Brahe a on, protože nechtěl být v rozporu s katolickou církví, věřil v Koperníka, ale nechtěl být, už byl vyobcován ze své rodné země kvůli svým názorům, tak to nechtěl u Rudolfa riskovat. A tak vymyslel lunárně geocentrický systém a řekl, teď poslouchejte, to je chytrý, že kolem Země obíhá Slunce a kolem Slunce obíhají všechny ostatní planety. A on našel kompromis. To je geniální, protože když kouknete z okna, tak vidíte, ano, Slunce obíhá kolem Země, protože tak přirozeně vypadá. A dokonce se k tomu hlásil i Komenský před 400 lety, že mu to přišlo jako nejpřirozenější způsob náhledu na svět. A protože nejste rozporu ani s církví, ani vlastně s Koperníkem, protože to je relativní. Na to už pak přišel Albert Einstein, že všechno je relativní, a říkal, když mi dáte pevný bod ve vesmíru, vytvořím vám celý vesmír. A tím pevným bodem, já bych dokonce řekl, že střed vesmíru není v Zemi, ani ve Slunci, ani v galaxii, ale v každém z vás. Protože kolem vás se točí celý svět. Od rána do večera. My muži kroužíme kolem žen. Ženy nás krmí a sytí. My jsme spokojení. A na druhou stranu, ale je to úžasný, protože když si vezmete, tak Slunce samo jediné obsahuje 98% hmotnosti. Je to opravdu těžký macíček. Jo. A všechny planety se narodily ze Slunce. Tak je Slunce otec nebo matka? No jasně, matka. Takže i Bůh musí být matka, ne? Proto se to jmenuje náboženství. A ne nábomužství. Rozumíte tomu? To je nábo, nebe a žena. Protože právě celá astrologie byla vymyšlená kvůli plodným a neplodným dnům. Tak to bylo. A ten kalendář má 28 kolíčků, kam si posouváte každý den lunární fázi, to znamená lunu. O jeden den posunete na 28 kolečku, který má 28 dírek, tak tam posouváte takzvaný lunární kámen. A každých 13 dní posunete sluneční kámen. Ku podivu to funguje jako věčný kalendář. Jestli nevíte, jak se takový kalendář jmenoval v době paleolitický, no tak to je Stonehenge. Kolem té podkovičky těch velkých kamenů, které vznikly o 3 století později, tak už byl vytvořený kruh o 59 kolících. A dokonce uměli určovat i drakonický měsíc, neboli uzly. Čili kde nastává zatmění a kde nastává slunce a měsíce. Tak byli chytrý, protože když vezmete 29,5 dne a vynásobíte to krát 2, tak vám vyjde 59 dní a to je vlastně, kdy se na celý den opakuje lunární fáze neboli úplňky. 2 úplňky jsou 59 dní. Do dneška ty jámy tam jsou. Takže je vysvětlení Stonehenge, ne že je to záhada, který nemůžeme rozumět. A musím říct, že jsem si takový kalendář udělal a moje dcerka, který bylo 11 let, říkala, tati, tohle naučím taky svoje děti, to je tak úžasný. Mě na lednici takový velký kalendář a tam se podával magnetek, se posouval, byl měsíční a lunární, všechno ona vykreslila.
Prostě ty děti, co přišly z vesmíru, tak hned ví proč. Musíme zase té zemi vrátit přírodní biorytmy a cykly a pak budeme zase všichni zdraví a šťastní. A tohle je k tomu cesta. Tak, poprosím další obrázek. Výborně, tak podívejte se, to vám chci ukázat, že jak jsme se bavili o těch částech lidského těla, tak to je moje oblíbená folie, jinak to patří vlastně z knížky, která popisuje jednotlivý vlastně části západní astrologie. No a když se podíváte, jaro, beran, bík, blíženci. A to je fotografie do občanského průkazu. Vidíte, to je ten hořejšek. To je hlava, krk a ruce. Potom je rak, lev, pana, to jsou letní znamení. To je plíce, srdce a lunomatčino. A potom je, to je podzimní, je váha, štír a střelec. To je tato další čtvrtina těla, to je podzim, taky je tady pohlaví, že jo? Kdy ukládáme do půdy to semeno. No a pak je kozoroh, vodnář a ryby, a to je zimní znamení. A vidíte, jak to souvisí, ale že děti jsou ovládány jinýma částma zodiaku a proto jedno z témat, který tady taky občas přednáším, je lékařská astrologie. A to je právě takový úvod k tomu, abyste viděli. A tady vidíte v průběhu věku od kojence až po dospělého člověka, jak se vlastně ty jednotlivé části mění. Tak. A jinak ještě jedna taková věc, když si přečtete pospátku znamení, tak zjistíte neuvěřitelný eneagram. Protože já jsem dřív tady promítal přes zpětný projektor a tak jsem to vždycky dal v obráceně, že jo, lidi, máš to v obráceně, ale je tam podepsaný. Tak mě to zaujalo, tak já konečně vím, proč se mnou Adolf Inemann. Protože pospátku Inemann je znamení. Tak jo, další obrázek. Výborně, tak. A teďkon, jak je možné, že nějaká astrogenetika funguje? Vy si řeknete, ten Ada se úplně zbláznil, protože neustále nám říká, že existují přírodní cykly a co s tím? No právě, že nic. Ten trik je velmi jednoduchý, podívejte se. Slunce, a teď vám řeknu věc, kterou se přiznám, že jsem taky dřív nevěděl, ale vím to z knížky doktora Křivského, z Úpické hvězdárny, a on byl taky zároveň jako ředitel slunečního oddělení na Ondřejově a asi 30 až 50 let dělal semináře na Úpické hvězdárně člověk ve svém pozemském a kosmickém prostředí. A tam já jsem ve svých asi 20 letech úplně měl uši takhle veliký, když jsem to slyšel. A představte si, že slunce, které máme, tak nemá dva magnetické póly jako Země. To znamená, že nemá severní a jižní pól nahoře a dole. Ty tam jsou samozřejmě, ale představte si, že v oblasti rovníku, protože slunce je obrovský, tak tam vznikly další magnetické póly. A to vznikly dva jihy proti sobě a dva severy proti sobě. To znamená, že když vezmete magnet, takhle to zlomíte v půlce, tak v ruce máte dva magnety. Tenhle je sever, jih a pak je tady sever a jih. A když zlomíte dál magnet, zase dostanete dva. Nemůžete oddělit severní a jižní magnetický pol od sebe. Nemáte v jedné ruce severní a v druhé jižní, co zlomíte. A teď si představte, že kolem rovníku je obruč magnetická. Kde to jde? Sever, jih. A vlastně je 6 magnetických pólů. A to vytváří čtveroročních období na Zemi. Nejenom sklonem zemské osy, ale tadyhle je naznačený sluneční vítr. A ten má v těle úvratích velký gejzíry. Dá se to krásně mapovat pomocí magnetometru. Máme takovou družici 6. rokem ve vesmíru, jmenuje se VZTLU SAT-1. A už nám začala sestupovat do atmosféry, jsme na 300 km, každý den o 2 km jdeme dolů. Takže během prázdnin budeme mít vlastně dendiéru, protože nám družice schoří. Tak až uvidíte o prázdninách nějakou létavici, třeba 12. srpna, možná to bude náš satelit. Jinak jsme nejdýl žijící český, nebo vůbec ve světě, takhle malý satelit, který váží vlastně 2 kilogramy. No, ale podívejte se. Tady, když jde ten sluneční vítr k Zemi, tak způsobuje vlastně poruchy a změny magnetického pole Země. Je to úplně stejný jako střelka kompasu. To znamená, že když otočíte magnetem, tak střelka kompasu se vám točí podle toho, jak točíte tím magnetem. Slunce je tak silný magnetický pól, že ovlivňuje Zemi.
Dokonce jednou za přibližně 130 tisíc let až 300 tisíc let dojde k tomu, že se póly přehodí. Dneska už se myslí, že to může způsobovat kolaps nějakých hvězd. Když umírají, tak vzniká černá díra. A když dvě černé díry dohromady sfúzujou, tak vznikne gravitační vlna, která může vlastně to slunce to ovlivnit. No a teď si představte, že tyhle ty jemné elektrické proudy ovlivňují žlázy z vnitřní sekrécí. To znamená, ovlivňuje to hypotalamus, epifýzu, hypofýzu, štítnou žlázu, brzlík, pohlavní žlázy, slinivku, břišní, vaječníky, nadledvinky, prostě všechno. A tyhle ty změny způsobují i změny povahy člověka. To znamená, že když se někdo narodí v ohnivém znamení, tak má sklony k cholerictví. Já jsem teda berán a cholerik nejsem. Ale já vám řeknu proč. Já jsem se měl narodit v sedmi měsících a měl jsem jej blíženec. A mám spoustu vlastností vzdušního znamení, víc než toho ohnivého, ale samozřejmě, že ten cholerik ve mně taky je. Ale já ho umím ovládat. Já nad ním držím kontrolu, přátelé. Podle hesla nedělej druhým to, co nechceš, aby dělali druzí tobě. Vidíte, Astrogenetika 1988 je obrázek. A tohle je z knížky Majský kalendář, který vlastně napsal Graham Hancock. Kdybyste někdy měli zájem se podívat na výsledky snažení Grahama Hancocka, tak se to jmenuje Dávnověké apokalypsy. A jestli máte Netflix, vůbec nevím, co to je, tak když si tam kliknete Dávnověké apokalypsy, je tam 8 dílů, kdy ještě byli bohové na zemi. Je to úžasný seriál. On je vlastně novinář, který ale se snaží věcem rozumět a uvádí jenom zaručené informace. Netflix, Graham Hancock, píše se to Hancock. Tak. Takže poprosím vás další obrázek. Tak a to je ono. Teď vidíte, že je tam úplně stejná situace magnetosféry kolem Země a úplně stejná situace na Slunci. A Američani si dali tolik práce, že vzali dvě nezávislé studie. Jedna má 1800 lidí, druhá 2500. A udělali psychologické testy 4 povah člověka. Cholerik, melancholik, flegmatik a sangvinik. A tady vidíte, jak vypadá vlastně úhlově ta magnetosféra v průběhu roku naměřená na družicích. A takhle vypadá statisticky zpracovaný psychologický testy dobrovolníků. Prakticky 2500 a 1800 je přes kolem 5000 lidí necelých. A tady vidíte, jak to jde za sebou. Takže jenom sluneční vítr ovlivňuje na Zemi v podstatě polarizaci povah lidí, který se kdy rodí. A je to velmi zajímavé, že vlastně, když se podíváte, tak nemůžu popřít, že jsem extravert, přátelé. Protože a moje žena, která je narozena v raku, tak je introvert. Má přezdívku mezi mými přáteli paní Kolombová. Do té doby, dokud si mě nevzala, tak byla na všech přednáškách mojich. A jakmile si mě vzala, tak už najednou na to nemá čas. Takže ji nikdo nikdy neviděl, mají pocit, že neexistuje, ale jako je to tak. Takže chci vám říct, že vlastně vidíte, že se dá na základě sluneční činnosti vysvětlit vznik 12 zodiakálních znamení. A je to prostě úžasný, jednoduchý, prostý a mohli by to pochopit i materialističtí vědci jako astronomové, fyzici, ale museli by chtít. A právě ta setrvačnost nevědomosti na Zemi má docela dobrý příbytek. Jinak pan Eugen Jonáš byl asi 5x navržen na udělení Nobelovy ceny za lékařské vědy a nikdy ji nedostal. A víte proč? Vždycky bylo napsáno, astrologie není předmětem vědeckého zájmu. A víte, že Putin má dostat teď taky Nobelovu cenu za lékařské vědy? Protože během jednoho dne vyřešil problém s covidem. Už se o tom nepíše nikde. Tak prosím, další obrázek. Je pro mě vždycky překvapení, co tam přijde. Jo, to je dobrá folie. Tu mám moc rád, přátelé. Chci vám říct, že vše ve vesmíru je v pohybu. I vidíte, že já se taky pohybuji vždycky mezi pravou a levou stranou, někdy jdu dopředu.
protože pohyb je základem života. Dokonce si vzpomeňte na hudebníky a umělce. Jak by vypadala opera Nabucco, kdyby tam nebylo na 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 na. Co by bylo? Nic. Rozumíte? Dokonce i dech náš je rytmus. Srdeční tep je náš rytmus. Dokonce za minutu máme 72 tepů v klidové fázi a když to vydělíte čtyřma, tak dostanete 18 nádechů a výdechů neboli dechů. Poměr 4:1 je nejzákladnější poměr v celém vesmíru. Proto máme otec, matka, syn a dcera. A to je rodina. Máme východ, západ, sever, jih, pak nadir a zenit. To znamená, že všechno je kolem nás rytmus. Rytmus lásky, rytmus života, rytmus umírání. To všechno kolem nás vlastně podléhá nějakým frekvencím. Dokonce teď na Zemi se zvyšují frekvence. Dokonce se zvyšují tak, že je řada lidí z toho unavených, protože jejich tělo nedokáže se těm frekvencím přizpůsobit. A to se jmenuje psychospirituální krize. To je terminus technicus. A teď si představte, že děti, které se rodí, tak oni, když je vedete do hluboké hypnózy nebo relaxace a regrese, tak zjistíte, že když se ptáte na minulý životy, oni je nemají. Protože oni nikdy na Zemi nebyli. Jsou tady poprvé. To znamená, že dokonce i lidem, kteří sami mají těžkou rodovou karmu, se můžou narodit děti bez karmy. To jsou úplně neuvěřitelné věci, že jsme v nejfantastičnější době, kdy už není nutný, aby vlastně třeba ženská linie, která je pokřivená, se přenášela na další děti a generace. O to víc ta astrogenetika je důležitá, protože můžete vlastně pustit dítě do života ve správným okamžiku, protože my astronomové říkáme, že čas, způsob pozorování a místo pozorování rozhoduje o tom, co je vidět. Natož, aby to nerozhodovalo o tom, kdy jsme vpuštěni do života, do toho hřiště, protože je jenom jeden kapitán a jedno hřiště a kdo neuvěří teď, uvěří příště. Rozumíte tomu, jo? Prostě je to úžasný, žijeme v nádherný době a musím říct, že ty děti, co jdou po nás, aniž by byli splozeni astrogenetikou, tak v sobě nesou určitou frekvenci vesmíru a víte, že čas se za posledních 20 let neuvěřitelně změnil. Ten, kdo jsem chodil v tom roce 2012 na přednášky o majském kalendáři, tak ví, že se všechno 20krát zrychluje. A teď se podívejte. Chci vám říct, že existuje, ta čeština je tak krásný jazyk. Jak jsme si řekli, existuje elektromagnetismus. Co je elektromagnetismus? Co je světlo? Elektromagnetické záření. To znamená, že jsou tam obě složky. Dokonce, když se to dělá ta složka magnetická, tak se dělá tak, že palec dáte nahoru, jeden prst doprava a další dopředu. Jsou vůči sobě elektrická a magnetická kolma a tady to je směr posuvu toho pole. Čili je to třídimenzionální, světlo je třídimenzionální projev nějakých frekvencí. A jak ladíte frekvence, měníte barvy. To je úžasný. Takže vlastně i naše planeta Země má takzvaný Schumannovy frekvence, které ještě v minulosti měly něco kolem třeba 8 až 10 Hz. No a kolik máme v síti? V síti máme 40 Hz v Americe. U nás v Čechách a v Evropě máme 50 Hz. Ty sítě jsou frekvenčně ne úplně stejný a za to může Nikola Tesla. To byl úžasný člověk, který dokázal pochopit, že vlastně když se přenáší, čím vyšší frekvenci máte, tím menší ztráty při přenosu energie. A menší zařízení a tak. A teď nebudeme se komplikovat elektřinou, ale chci vám říct. Jsou tu dvě dráhy. Jedna dráha je magnetická, to jsou tyhle ty siločáry, které známe. Jako když rozníte jablíčko, tak ono to je takhle dokola. A pak další a další a tak. A ty jsou vlastně oddělený, ty magnetické siločáry, dokonce na slunci, když se díváte na ty protuberance, tak oni jedou přesně podle magnetických polí. Jsou to výstříky gejzírů plazmy. A Země to má taky tak, takže vlastně podle magnetického pole vám střelka kompasu se přesně orientuje mezi severem a jihem. Ať jste kdekoliv, dokonce ptáci mají některé buňky v oku, které jsou magneticky citlivé. Dokážou určit spin, neboli otáčení elektronů, a dokážou to zaregistrovat mozkem. A proto ptáci se krásně dopravují do Afriky na dovolenou
a jedou přesně podle magnetických sil očar. Běda, když nastane na Slunci velká protuberance a teď se to začne měnit, že jo? No, ale s elektronama je to, přátelé, mnohem komplikovanější. To je jako vývrtka. Představte si, že máte vykruhovač na ohrysky, takže musíte projít tím středem a tady ten elektron musí letět i přes magmu dole a zase vylétne nahoru a jede kolem celé planety takhle. A je to kolmo na to. A ta síla, která je magnetická, to je ženská energie, a ta síla, která je elektrická, to jsou muži, jsou rejnoci elektrický, ty mají výboj a pak jsou mrtví. Rozumíte? Zatímco žena se nabije a září a svítí, protože prožila největší štěstí ve svém životě. A vlastně proto my muži máme, jsme impulzovi a ženy jsou ty, který vlastně, ono se to říkalo v elektřině, hezky, že dívka jako cívka, to je ten magnetický obvod, a muži jsou vlastně jako kondenzátor, to znamená vybitý na zkrat. A podle toho si to můžete dobře pamatovat. Tak. A teď si představte, že máme nejenom to, že tady je ta elektromagnetická složka. Třeba měsíc nemá magnetickou složku, tam nemůžete s kompasem jezdit, protože nemá ocelový jádro. Zatímco Země má rozstavený nikl a železo, což je konečné stádium, než se zhroutí hvězda na neutronovou hvězdu, tak to dohoří všechno na železo. A my máme krůpěj hvězdy tady uprostřed planety. A díky tomu máme magnetický pole, protože je to tekutý. Kdyby to nebylo tekutý, tak taky tady není magnetický pole. A teď pozor. Když letí Slunce vlastně kolem galaxie, tak ale Země vlastně obíhá a vytváří spirálu. To znamená, že máme spirituální vývoj. Spirit je duch. To znamená, že jak letí Země, tak ona vypadá, že lítá po elipse, že jo? Takhle pořád dokola. Ale Slunce se samo pohybuje. Takže jak se pohybuje, tak já vytvářím spirálu v prostoru. Čili tady je, co mám normálně spirálu. To znamená, že žádný pohyb ve vesmíru není uzavřený. Neexistuje uzavřený pohyb. A teď si představte, dále se planeta otáčí kolem vlastní osy. A ještě se tam otáčí ty magneticky nabité částice. To už máme asi 6 různých druhů různých pohybů. A v tom se utváří vlastně naše žlázy z vnitřní sekrecí, které na to reagují. Dokonce si pamatujete na nějakého pána mořeplavce, který se jmenoval Jacques Cousteau. Pamatujete si, Francouz, úžasný člověk. On totiž nejdřív byl na vojně a dostal se k atomovým výbuchům a ukládal ty podmořské atomové výbuchy za Francii. A pro Francie se stala atomovou velmocí, jako asi třetí na světě, po Rusku a po Americe. A viděl, jak krásný to moře je, tak se vzepřel proti armádě, řekl, že s tím nechce mít nic společného, když zjistil, o co šlo, až oni jim neřekli, že ukládají atomové bomby do moře, do oceánu. A když viděl tu spoušť, tak odešel z armády. A pořídil si starý vrak ze známosti a tím udělal vlastně první vlastně průzkumný mořeplavecký po druhé světové válce plavidlo. A protože Francouzi neměli kosmický výzkum z začátku, teď už mají v Nový Gvineji, startujou pro Evropskou kosmickou agenturu, tak ale to neměli, tak chtěli přispět dlouhodobým pobytům člověka při nějakých misích. A on byl zároveň jeskyňář, speleolog a nechal se spustit na 2 roky pod zem, kde jedli jenom nějaké konzervy a mě byli spojeni telefonem a poslouchali, on vždycky jsem vzhůru, šel jsem si lehnout, byl jsem na záchodě, 3x, 4x a tak podobně. Takže si dávali jenom takové hlášení a vlastně 2 roky žil v izolaci 300 metrů pod zemí, což je docela úžasný, že se nezbláznil, že to přežil. A víte, co se stalo? Od té doby se traduje nesmysl, který jsem slyšel jak na amerických kanálech, tak ruských, že biorytmus původně je 25 hodin. Možná to taky slyšeli. Ale není to pravda. Ono je to 24 hodin a 3 čtvrtě. A víte, a on na to ten Jacques Cousteau přišel potom. Když viděl v oceánu, jak dochází k tomu, že korálové útesy mají vždycky za úplňku rozplozování. To je úžasný. Viděli jste někdy korály, jak začnou pouštět ty vajíčka a spermie, jak se najednou změní ten oceán prostě v úžasnou energii lásky. A je to vždycky za úplňku červenec, srpen, 2 měsíce v roce. A
Víte, že ty přímořské národy, na rozdíl od nás suchozemců, dokážou vnímat, kdy je příliv a odliv. A to je docela tajemství, který je důležitý kvůli ochraně pobřeží a tak všeho. Kdy vyplouvá s loděma, protože můžete být na suchu nebo nemusíte. A on si všiml, že vlastně, když jste pod zemí, tak se vám váš biorytmus prodlouží o 3/4 hodiny proti 24 hodinám. A víte proč? Protože tělo je tak zmatené, když nemá denní solární cyklus, denní rytmus, že se chytne dalšího cyklu, který existuje, to je Luna. My jsme z 85% vodou. A tahle voda úplně reaguje jako oceán. My jsme v podstatě kapička původního moře, protože původní moře bylo sladký a ne slaný. A my jsme vlastně kapka oceánu a dokážeme reagovat na příliv a odliv. A vždycky, když šel měsíc nad tou roklí, kde on byl v tom komíně skovaný pod zemí, tak se budil a usínal s rytmem 24 a 50 asi 2 minuty. Když si vydělíte, vynásobíte tohle číslo do měsíce, tak máte přesně počet vlastně přechodů měsíce přes obzor. To je úžasný. Takže my podléháme přirozeně, aniž bychom museli vyjít ven a vidět ten měsíc, tak podléháme v měsíčním fázi. A to pro mě bylo zase velké zjištění a bylo to v době, kdy on umřel, tak dávali o něm právě tenhle dokument francouzský, který byl s titulkama, ale bylo to strašně zajímavé. A teď si představte, když nás ovlivňuje měsíc, který lítá kolem Země, neovlivňují nás náhodou i ostatní planety?